Před několika dny bylo ve sportovním areálu Sokolovského Baníku dokončeno nové dětské hřiště, jehož výstavba byla zahájena v půlce listopadu. Špičkově vybavené hřiště s řadou dřevěných atrakcí a prolézaček má přitom poněkud netradiční charakter, lišící se od klasických sídlišních dětských hřišť. Využívat by ho neměly pouze děti, ale co možná nejširší spektrum návštěvníků sportovního areálu. Naším záměrem je, protože jsme takový sportovní areál, aby to oslovilo širokou veřejnost, ale se záměrem na rozvoj pohybových aktivit a rozvoj těch zručností a tak dále, ale zároveň oslovil i tu veřejnost jako takovou, jak sportovce, tak tu veřejnost. Nové hřiště, jehož vybudování, a to včetně úprav okolí, přijde zhruba na 900 tisíc korun, je rozděleno do tří částí. První je určena menším dětem, další dvě, a to paralelní překážková dráha a posilovna v přírodě, pak především sportovcům a mládeži. Počátkem příštího roku, až to dovolí klimatické podmínky, se přitom ještě počítá s dobudováním zázemí v okolí hřiště. Doděláme tam tu budovu, kde je to budova, kde bylo dřív občerstvení. Vedle toho je vlastně v současné době taková ta posilovna v přírodě, takže vedle toho bude ohniště, budou tam lavičky, ty už tam částečně jsou, a bude tam takové zázemí, kde lze, já nevím, udělat nějaké takové to občerstvení přenosné a tak dále. Správa sportovních zařízení počítá v příštích letech s dalšími rozsáhlými úpravami areálu. Plánuje mimo jiné oprava jedné z budov, kde vznikne zázemí, včetně kryté umělé dráhy pro atlety, výstavba kryté tenisové haly a fotbalového hřiště s umělým povrchem či generální rekonstrukce travnaté plochy na hlavním hřišti. Jedna z těchto akcí by v případě získání potřebné finanční dotace přitom měla být realizována ještě v příštím roce. Výstavbu nového obytného domu s 61 bytovými jednotkami, který má do března roku 2004 vyrůst na místě bývalého areálu technických služeb v Chebské ulici k nemocnici, bude zajišťovat bytové družstvo, které společně vytvořili městská společnost Chetes a developerská firma EUB. Ta přitom zajistí financování prostřednictvím hypotečního úvěru, dozor nad výstavbou či nábor zájemců o bydlení v novém domě, kteří se ale, jak se původně předpokládalo, nestanou členy družstva ihned. Ale v okamžiku, kdy dojde ke kolaudaci té stavby, tak bude přibírat další členy. A ty další členové, to budou ti budoucí uživatelé toho bytu. Oni služí nějaký členský příspěvek do toho družstva, ten už je stanoven na výši 25 tisíc korun. Noví družstevníci zároveň budou muset za byt zaplatit jednorázový poplatek ve výši od 150 do 300 tisíc korun, a to podle velikosti bytové jednotky. Až poté s nimi bude uzavřena nájemní smlouva. S tím, že v té nájemní smlouvě bude, že tedy pokud budou řádně platit nájemné, ze kterého se bude splácet hypotéka, kterou si to družstvo vezme, takže po 20 letech ten byt přejde do jejich osobního vlastnictví. Měsíční nájemné by se přitom mělo pohybovat v rozmezí od 2,5 do 4,5 tisíce korun. Výstavba domu, která bude zahájena počátkem příštího roku, přijde zhruba na 72 milionů. 22 milionovou dotací na ně přispěl Státní fond rozvoje bydlení, zbytek pak bude hrazen prostřednictvím hypotečního úvěru. Držitele zbraní a zbrojních průkazů či žadatele o jejich vydání čeká od počátku příštího roku řada podstatných změn. Od 1. ledna 2003 nabývá účinnosti nový zákon číslo 119 ze dne 8. března 2002 o střelných zbraních a střelivu. K zásadním změnám dochází například udělení zbraní do kategorií nebo u rozlišení zbrojních průkazů podle účelu užívání zbraně a podle rozsahu oprávnění. Současné zbrojní průkazy platí po dobu v nich uvedenou, s výjimkou zbrojního průkazu skupiny H, jejíž platnost skončí koncem příštího roku. Úpravou prošly také požadavky na bezúhonnost pro držitele zbrojního průkazu nebo žadatele o jeho vydání. Za spolehlivého se podle nového zákona nepovažuje například již ten, kdo se dopustil přestupku proti veřejnému pořádku, občanskému soužití či majetku, nebo přestupku na úseku zemědělství, myslivosti a rybářství. Podstatné změny se týkají také zadržení zbraně, střeliva a s nimi souvisejících průkazů a dokladů. Dosud policista na místě odebíral zbraň pouze v souvislosti se správními delikty nebo trestnou činností. Od nového roku může příslušník policie zbraň zadržet také proto, aby jejímu držiteli zabránil v jednání, kterým porušuje povinnost stanovenou novým zákonem. Takovým případem je například situace, kdy je držitel zbraně pod vlivem alkoholu nebo se odmítne podrobit orientační zkoušce. Zbraň bude poté z uvedení důvodu zadržení neprodleně odevzdána příslušnému útvaru policie, který pak rozhodne o jejím zajištění a odnětí zbrojního průkazu. K žádným podstatným změnám by nemělo v Sokolově dojít v důsledku přechodu pečovatelské služby z kompetence zanikajícího okresu pod město.
Tuto činnost zde od počátku příštího roku začne místo okresního ústavu sociálních služeb vykonávat nová organizace nazvaná Pečovatelská služba města Sokolov. Rozsah i kvalita pomoci poskytované seniorům či handicapovaným lidem by však měla zůstat na stejné úrovni. Celku z toho vyplývá, že od 1.1.2003 by měla být tato služba zajištěna, aniž by se to nějakým způsobem negativním ty přechody dotkly občanů, kteří čerpají tuto pomoc. Městská rada na svém posledním jednání schválila organizační a provozní řád nově vzniklé organizace, která by měla mít zhruba 10 zaměstnanců. Na provoz pečovatelské služby v příštím roce jsou přitom v rozpočtu vyčleněny téměř 3 miliony korun. Tuto částku město ale nakonec možná nebude muset vyčerpat v plné výši. Rýsuje se možnost v podstatě dožádání peněz přes kraj, buď to přes kraj cestou na ministerstvo a nějakou dotační částku, nebo možná to dopadne optimističtějiš, nevím, jestli optimističtějiš, pesimističtějiš, že by se žádal kraj. Další prostředky by navíc mohla sokolovská radnice získat od některých okolních obcí, pro které je zřízení vlastní služby finančně příliš nákladné. Z těch obcí je odezva, oni samozřejmě nic není tak jednoduchý, to znamená, že došlo k určitým legislativním úpravám, takže zpočátku to vypadalo, že kraj nebude zajišťovat tuto službu vůbec, že to budou zajišťovat obce. Posunem zase legislativy se dospělo k tomu, že kraj v podstatě něco bude přejímat, bude poskytovat, takže ty obce teďka některé vyčkávají, co tedy bude, nebude. Z těch obcí námi oslovených, tak v podstatě, pokud mám informace ze včerejška, byly 3 pozitivní odezvy, že by měli zájem. Zřejmě nejpodstatnější informací pro klienty pečovatelské služby je to, že s jejím přechodem z okresu pod město nemá dojít k žádným podstatným změnám v cenách za poskytované služby. V Chebské galerii G4 je v těchto dnech k vidění výstava čtveřice amatérských fotografek absolventek fotografického oboru základní umělecké školy ve Františkových Lázních. Každá z nich se na výstavě nazvané Dělali jsme, co jsme mohli, představuje ucelenou kolekcí snímků vybraných z jejich školní závěrečné práce. Hana Fischerová se v ní zaměřila na stvárnění nejrůznějších detailů lidského těla. Můj původní záměr byl dělat vlastně fotogramy a udělat takovou výtvarnou fotku na bázi fotogramu, to je fotografická technika, a pak jsem vedle toho vlastně fotila ještě svoje takové takzvané pokusy. A když jsem to Zbyňkovi předvedla, tak jednoznačně vlastně označil ty pokusy jako lepší. A bylo rozhodnuto, že teda se vlastně budu věnovat v té závěreční práci na focení nebo profocení detailů lidského těla. Takže potom z toho vlastně vznikla kniha, celkem rozsáhlá, a tady je takový minimální průřez všech těch fotografií, co se povedly udělat vlastně v průběhu celého roku. Jolana Moravcová se zde představuje souborem dokumentárních fotografií nazvaným z deníku Jany Če, který je výsledkem celoročního sledování jedné rodiny. Tu rodinu jsem si vybrala, protože je mi blízká. Je tam určitý příbuzenský vztah, takže je pravda, že ty mi dovolili opravdu dostat se k tím úplně na úplně ty nejintimnější místa, řekla bych, a souhlasili s tím, abych to tak i prezentovala. Portrétními fotografiemi lidí zastupujících jednotlivá znamení zvěrokruhu se na výstavě prezentuje Alice Šmídová. Tyto její snímky přitom tvoří dohromady nástěnný kalendář. No, tak já jsem totiž zjistila, že nejsem jako na dokument, jo, že nejsem ten člověk, který neruší. To znamená, že jsem si vybrala spíš teda ty ateliérové věci a vlastně jsem se učila spíš práci se světlem, takže na některých se to povedlo, někdy se to prostě úplně nepovedlo. Život dvou dětí v mateřské školce, a to českého chlapečka Michala a vietnamské holčičky Lindy, sledovala v průběhu celého loňského školního roku Petra Duchková. Výsledkem jejího snažení je soubor dokumentárních fotek nazvaný Dva. Vlastně jsem si je vybrala hned na poprvé při první návštěvě a pak jsem zjistila, že mají vedle sebe i háčky v šatně a ručníky pověšené v umývárce, a výsledkem toho celého souboru měla být vlastně soužití vietnamského děvčátka, českého chlapečka, jestli spolu dokážou žít v tom dětském kolektivu a do budoucna, jestli až vyrostou, tak dokážou pak společně žít i dospělosti.
Výstava Dělali jsme, co jsme mohli, bude v galerii G4 k vidění do 4. ledna. Sportovní hala ve Skalné u Chebu hostila v polovině prosince nejlepší házenkářská školní družstva z celé České republiky. Již podruhé za sebou se zde uskutečnilo národní finále tradiční soutěže starších žáků nazvané Novinářský kalamář. Systém je takový, že probíhá vlastně to od okrsku, okrskový kola, okresní kola, krajský kola a vítěze krajů potom postupovali do dnes toho republikového finále. V turnaji se střetlo 10 nejlepších školních družstev složených ze žákyň 8. a 9. tříd základních škol. Své zastoupení přitom ve Skalné měly téměř všechny kraje z celé republiky. Týmy byly rozděleny do 2 pětičlenných základních skupin, ze kterých dále postoupily 3 nejlepší. Finálová šestice se pak o celkové vítězství utkala systémem každý s každým. Stejně jako v loňském roce si i letos Vavřín vítězství odnesly mladé házenkářky z Moravy. Celek olomoucké základní školy prošel celým turnajem bez ztráty jediného bodu a zaslouženě vybojoval první příčku. Loňské druhé místo obhájily házenkářky ze základní školy Praha Háje a třetí skončily mladé gymnazistky z Písku. Pořádající celek základní školy v Lubech nakonec obsadil solidní 6. příčku, házenkářky Chebu pak skončily hned za ním na místě 7.